Psychedelická renesance 21. století, výzvy a překážky. Doufám, že se vám líbí ten název stejně jako mě. Jsme se mohli střídat u klienta, který prochází psychotickým procesem. Ale zatím se ukazuje, že díky tomu, že vlastně oni akcelerují tu psychoterapii, tak jsou účinní samozřejmě u všech onemocnění, u kterých je účinná psychoterapie. Chce výzkumníci, psychonauti, kteří vlastně zachytli to, že se tady něco děje, že se tady děje nějaká změna a že by teda teďka konečně třeba v tom tématu, který je blízký jejich srdci, mohli něco vytvořit. A vlastně k tomu přistupovat potom jako k jakýkoliv jiný druhý inovativní terapii, která nevšim v rozhovorech s tím plátcem jako stojí a padá na nějaké rozpočtové rozvaze. Se jedná o činnost, která je zakázaná, tak to lidi dělají. A jediné, co my můžeme, tak je snažit se snižovat rizika. Mládí chcou být i v původních kulturách, hledat, kdy šamani chcou jezdit s kytarou po světě. Už málo kdo chce sázet kukuřici a vykopávat juku a jít lovit ryby večer. Neptej se, co udělají psychedelika pro tebe, ale co můžeš ty udělat pro psychedelika.